odvážný voják, tvrdý velitel a skvělý organizátor. Jenom samotný Žukov se mohl hádat se Stalinem. Životní příběh geniálního vojevůdce, který se stal symbolem vítězství Rudé armády. Pokud přijel a na místě vedl přímé vojenské operace, pak s ním bylo do značné míry spojeno vítězství. Neznámý maršál Žukov. V sobotu ve 20 hodin na CS History.